probably don't say. Dobrý den, přeji. Dobrý den. Dobrý den. Zdravíčko. Dobrý den přeji. Dobrý den přeji. Zdravím. Je, dobrý den. Zdravíčko. Zdravíčko. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane šofér.
přeji. Thank you.
Ty vole, ten Terezín. Nemohl byste trošku pěšně. Dobrý den. Dobrý den, přeji. Dobrý den přeji. Hrál nebo co?
Dobrý den. Dobrej.
dobrý. Dobrý den přeji.